Počkej, ještě jednoho ho vyndej, ten zásobník, já jsem to nestihl. To spodní z druhý tlačítko, no. Dej, no jeď, normálně to natáčím. Tak to sem pošli. Já mám další černý střed. A dvakrát. Tak to přelapuj. Celý to nemodři, celý to kolečko je modři. Sem. Tady to další, tady to dolní. Tak tamhle to dvojku. Vždycky se počítá ta vyšší částka načatá tou dírou. Tak zpětí výstřel 1, 2, 3, 4, 5. To bylo špatný, jo. No, ráda. Ale ještě tady. Tak to může vypnout.